Takže já vás tady všechny vítám u dalšího videa na OTTV.cz. Série Quick Info se pomalu, ale jistě chýlí ke svému konci a v 8. díle jsem si pro vás připravil Fiat 500, který se vyráběl od roku 1957 až do roku 1975. Ten nový se vyrábí od roku 2007 až do současnosti. Máme tady na začátek tři informace, jako vždycky. Jeho nástupcem se stal Fiat 126 Maluch. Ten se vyráběl až do roku 2000. Dělaly se dvě karosářské verze, Tudor a Kombi. To vám vysvětlím, protože Tudor, to byl v podstatě ten hatchback, ten klasický, jak ho všichni známe, a to kombi, to byl opravdu kombík. Fiat 500 se dělal i jako kombík. Akorát v Česku se to a vlastně moc se to neprodávalo, nebylo to moc oblíbený tolik ten kombík, takže hlavně ten klasický Tudor. Vyrobilo se ho 3,5 milionu kusů, jeho spotřeba byla pouze 5,5 litrů na 100 kilometrů. Vlastně oni to auto chtěli vyrábět s požadavkem, aby bylo hodně levné, dostupné, aby bylo úsporné, což opravdu splnili. 5,5 litrů na 100 kilometrů, to je fakt úžasné. Taky zajímavost, když se kouknete, tady napravo je ten novej, tady nalevo je ten starý, tak vidíte, o kolik je ten novej větší. Ale když se tady kouknete na ten starý nalevo, tak vidíte, že na střeše tam má takový kus a má tam vlastně jenom plátno, jo? Že tam nemá vůbec tu střechu celou kovovou. A aby ušetřili váhu a tím pádem i nějakou tu spotřebu, tak tam normálně měl kousek plátěnou střechu a mohli jste si to odendat a vlastně jste měli takovej napůl kabriolet. Což je fakt jako hodně šikovný a moc pěkný. Tak, tady máme obrázky, takže fakt vidíte klasika, hezký kulatý design zaoblený, motor vzadu. Takže to už je všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, budu rád za like, komentář a další zhlédnutí. A v příštím díle zůstaneme u malých aut, protože si řekneme něco o originálním Mini. Takže jo, mějte se krásně a na viděnou.